Čau, tady Dark Mike a dneska se vrátíme trošku v čase. Nebudeme otevírat edici 151, ale otevřeme si tuhle krásnou Heroes-tinku s Espeonem. K tomu si otevřeme krásnou tinku s Umbreonem, ale to by bylo jenom 8 boostrů. Tak si vezmeme ještě jednu tinku s Espeonem a ještě jednu tinku s Umbreonem, aby jsme si vytáhli něco pořádného. Jdeme na to! Krásná promokarta Eevee Evoluce Espeon. Máte taky rádi Eevee Evoluce? Jako já? Napište mi to do komentu. My nás měli čekat dál 4 boostry v každé tince. 2 Brilliant Stary, 1 Fusion a 1 Vivid Voltage. Podíváme se ještě na toho Umbreona. Promokarta, trošku je tam bordel, v tom koukám. Krásný Umbreon promo. Vidíme Včkový karty. Se další 4 boostříky, složení stejný. Takže jo, máme tady 16 boostrů, to trošku rozdělíme. Tak jo, čím začneme? Brillianty si necháme nakonec, tam padají 4 Charizardi. Tak si na Fusiony a první si otevřeme ty Vivid Voltage. Vypadá ten tlustý Rainbow Pikachu. Taky vám chybí karty se žlutýma okrajema. Klasický card trick 4. A jdeme na to Energie, Galvantula, Energie, Nuzleaf, Arokuda, Seedot, Fluffy, Šupet, Poečina, Reversal Goat a poslední Holo Zapdos. Energie, Trenér, Kakuna, Galarian Meow, Dusknoll, Voltorb, Weedle, Drillbur, Reversal Quasar. Non-holo Charizard. Máme tady aspoň dneska jednoho Charizarda po dlouhé době. A víte co? Já počítám každýho Charizarda jako hit, takže si ho krásně zaslíbujeme a vystavíme. Jedeme dál. Dík. 4 karty card trick. To je fajn zase. Jsem si odvyk už. Energie. Swobat. Excadrill. Magcargo, Dynamo, Execute, Chatot, Globopus, Šupet, Reversal Shedinja, poslední Holo Shaymin. Poslední balíček Vivid Voltage, než hitneme toho Espeona nebo Gengara, Fusion Strikeu a zase jsem si vyspojoval kód. A víte co, vlastně to tam nic nebude, takže to projdeme tak rychle. A přesuneme se na ten Fusion Strike. Budu rád, když mě podpoříte odběrama a lajkama. Něco napíšete do komentáře, třeba jaký videa byste chtěli dál natáčet. Blíží se Halloween, co bychom si mohli natočit na Halloween. A jedeme dál Fusion Strike. Energie, Simisage, Trenér, Havlucha, za 2 karty, Phantom, Snorlax, Snoom, Drippy, Makuhita, Centiskorch a poslední non-holo Vikavolt. Další boostřík, Fusion Strike a jedem Energie, Dogemaru, Screwboy, Primeape, Staryu, Mewile, Makuhita, Panpour, Seaweedle, Morpeko a poslední Golem. Oblíbená karta, mám strašně rád Golema. Takže jedem dál, vodní energie, Turtonator, Pyukmuku, Skullgirl, Pansir, Minun, Baltoy, Galarian Corzola,
Squallfish, Metapod a poslední Včko, Mew Včko. Vytrefený Včko, strašně mi chybí ty Včka, prostě nemůžu si pomoct. A jdeme dál. A jedeme. Vodní energie, Lapras, Schoolboy, Trenér, Indeedee, Growlite, Phalanx, Morpeko, Smeargle, Morpeko a poslední je Gold Fire Energy. Je tady krásný super hit. Ohnivá energie z Fusion Strike. Oh. Super. Jo, a jdeme na ty briliantíky. Jsme mohli trefit nějakého pořádného zárda, co? Kdo jste trefil kartovýho zárda? Už? Svýho? Napište mi to. A teď jsem si to vyspojoval, sakra. Takže to může být maximálně Trainer Gallery. Říkám jenom chvíľka. Trick Bidoof, Electabuzz, Hawlucha, Buizel, Gible, Trenér a poslední non-holomak. Další briliantík. Ohnivá energie. Collapse Stadium, Glade Hall, Acerolas Promotion, Shinx, Farfetch D, Execute, Grimer, Clefairy, Morgin a poslední non-holo Escavalier. No tak Brilliant Star nám zatím nic moc nepřines. Energie. Trenér, Vibrava, Trenér, Snorunt, Klink, Dedenne, Chupcho, Dusknoll, Reversal Pachirisu a poslední karta je Holo Professor Research. Co třeba být? Trenér, Duklops, Beartic, Piplup, Turtwig, Sneasel, Klink, Spiritomb. Oh! Trainer Gallery Ariados. A poslední karta je Non-Hologram Snarl. Máme tady další dítík. Slívujeme rovnou. Tak jo, jdeme na to. Energie. Grottle, Berry, Plank, Golett, Chimecho, Chimchar, Minccino, Baltoy, Reversal Pachirisu a poslední Lumineon Včko. To je další Včko dnešního dne. Prostě další boostřík. A jdeme na to. Energie. Primplup, Hunting Gloves, Weavile, Chimchar, Baltoy, Exew, Nosepass, Snorunt, Staravia a poslední je Electrovire non-holo. My se toho Charizarda se nedočkáme, sakra. Asi si budeme muset udělat nějaký Charizard Hunt. Co, chtěli byste Charizard Hunt? Napište mi to do komentáře a teď jsem si to znova vyspoiloval. Sakra. Ale zpátky k věci. Chtěli byste Charizard Hunt? Napište mi to do komentáře. Něco pro vás vymyslím. Energie. Dusclops, Starmie, Trenér, Barney, Impidimp, Staryu, Riolu, Starly, Reversal Chupcho a poslední je non-holo Lapras. A máme tady poslední boostřík. Takže jo, jdeme na to. Energie. Groudon, Trenér, Clank, Baltoy, Snorunt, Nosepass, Dedenne, Chupcho, Jolteon Trainer Gallery a posledně Klink Clank holo. A máme tady tohle krásného Jolteona. Ho zaslívujeme. Takže jo, co nám dneska padlo? Máme tady tohle Trainer Gallery Jolteona, Lumineona Včko, Trainer Gallery Ariadose, Mew Včko, Gold Fire Energy a tohle non-holo Charizarda.
Prostě každý Charizard se počítá do sbírky, ne? Takže jo, já vám moc děkuji, že jste tohle video dokoukali až do konce. Nezapomeňte dát like a odběr. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Čau, Dark Mike se loučí.